Projekt si vzal za cíl zmapovat prostřednictvím samotných osob se zdravotním postižením trasy mezi důležitými objekty ve městě a nově přináší i přesnější informace o zdravotnických zařízeních. Aktualizace se dotkla i dalších přechodů a zastávek MHD ve městě. Samotné mapování bezbariérových míst je poměrně náročné. Samozřejmě je to náročné, protože ti mapovači musí projít celou tu trasu, zmapovat, potom sednout, sepsat, případně nafotit. Takže celá, dá se říct, tato etapa trvala círka přibližně tři měsíce. Mapa bezbariérový hradec už dokonce získala ocenění. Tento projekt jsme realizovali už před dvěma lety poprvé, byl úspěšný a v loňském roce obdržel první místo zlatý ERP jako elektronická služba. Je důležité říct, že výstupem tohoto projektu je přímo webová aplikace, která zahrnuje vybrané trasy na území města. Cílem města bude i nadále postupné odstraňování bariér na důležitých trasách, a to i přesto, že si Hradec Králové stojí v této oblasti velmi dobře. Tak já si myslím, že město si stojí poměrně relativně dobře, ale je to také zapříčiněno tím, že, že je to město na rovině. Takže mnoha města, příkladně, příkladně Liberec, jsou na tom podstatně hůře, ale samozřejmě je, je co zlepšovat. Máme tady bezbariérovou hromadnou dopravu, takže dneska ty vozíčka, říčelesně postižení nevědomí se dostanou, dostanou prakticky po celém Hradci Králové bez jakýchkoliv problémů, ale pak máme přístup, nepřístupné budovy, řeknu konkrétně dlouhá let a se snažíme o to, aby zimní stadion byl přístupný vozíčkářům. On určitým způsobem je, ale dostanou se jenom dolů, nedostanou se na ten ochovs a na tom teď se snažíme ve spolupráci s magistrátem města pracovat. Mapa bezbariérového Hradce Králové vzniká ve spolupráci magistrátu města Hradce Králové s Centrem pro integraci osob se zdravotním postižením Královéhradeckého kraje.